Vítejte u gólového sestřihu dohrávky sedmého kola Šance Futsal Ligy, ve kterém Tango Brno hostilo Teplice. Hosté se ujali vedení už v první minutě, po rohu slámy se takto krásně trefil Marcio. Druhá branka na sebe nenechala dlouho čekat. Ve třetí minutě sláma opět rozehrával rohový kop, Belej prodloužil míč pouze k Sydneymu a ten pohotovou ranou bodlem zvýšil na 0-2. V sedmé minutě Tango zkusilo powerplay, ale chybovalo v rozehrávce a Salák touto brankou zvyšoval přes celé hřiště na 3-0. O dvě minuty později se měnilo skóre po čtvrté. Tentokrát chyboval brněnský obránce na půli hřiště. Sydney ukořistil míč a střelou podél nohy překonal brněnského brankáře Bočánka po čtvrté. Na další branky se čekalo až do druhé půle a Teplice udeřili ze své silné powerplay. Michal Kováč takto ze středu tvrdě vypálil a Sydney míč pohotově dorazil. 5-0 a hattrick pro tohoto hráče. Poté chyboval při powerplay Tanga Radim Záruba a Michal Kováč, který míč zachytil, ho poslal přes celé hřiště do prázdné brány a zvýšil na 6-0. V zápětí Radim Záruba fauloval po šesté a Severočeši dostali výhody desítky, které se zhostil velice úspěšně Michal Kováč. Teplice tak zvítězili 7-0 a vy se nyní podívejte ještě jednou na všechny branky.